Když mi bylo 14, myslel jsem si, že naše rodina je normální. Táta chodil do práce, máma vařila, my s bráchou dělali domácí úkoly. Zvenku to vypadalo perfektně. Ale za zavřenými dveřmi to bylo úplně jinak. Každý večer jsem čekal, kdy to začne. Stačilo málo. Špatně umytý talíř, zpožděný autobus, špatná nálada. A pak přišel křik, hodiny křiku. Já jsem ležel v posteli, přikrýval si hlavu polštářem a počítal sekundy, kdy to skončí. Brácha byl o 3 roky mladší, vždycky jsem mu říkal, že je to v pohodě, že se to stává, že tak to prostě je. Ale nebyla to pravda, já sám jsem tomu nevěřil. Když mi bylo 16, táta odešel, prostě jednoho rána nebyl doma. Žádné rozloučení, žádné vysvětlení, jen prázdná skříň a ticho, které bylo v té chvíli horší než jakýkoliv křik. Máma se zhroutila. Já jsem přestal chodit na kroužky, začal jsem pracovat brigádu po škole, abychom měli na nájem. Brácha přestal mluvit. Doslova. Skoro na celý měsíc přestal mluvit. Myslel jsem si, že to nejhorší už máme za sebou. Ale pak mi máma jednoho dne řekla věc, která mi obrátila svět na ruby. Řekla mi, že táta má jinou rodinu. Že má dceru. Že ta dcera je skoro stejně stará jako já. Seděl jsem u stolu a nebyl jsem schopný říct ani slovo. Celý můj život najednou dával smysl jinak. Každá služební cesta, každý nezvednutý telefon, každá výmluva. Přišla zlost. Taková zlost, jakou jsem nikdy předtím necítil. Ale pak přišlo něco horšího. Lítost. Lítost nad mámou, nad bráchou, nad sebou. A dokonce i nad tátou. Trvalo mi roky, než jsem pochopil, že rodinné problémy nejsou věc, za kterou se má člověk stydět. Že to, co se stalo, není moje vina. Ani bráchova, ani mámy. Dneska je mi 22. S tátou se občas vidím, není to jednoduché, nikdy nebude. Ale brácha zase mluví. Vlastně mluví dost? Máma se znovu usmívá. A já jsem se naučil jednu věc. Rodina není jenom krev. Rodina jsou lidi, kteří zůstanou, kteří se nevzdají, kteří jsou tam, i když je to těžké. A to já, máma a brácha jsme zvládli, přežili jsme to.